Pojďme se podívat na spánkovou hygienu. Kvalitní spánek nezačíná až večer, překvapivě začíná už ráno po probuzení. První krok zdravé spánkové rutiny je tedy vystavit se dennímu světlu hned z rána. Proč? Denní světlo, zejména to ranní, resetuje náš cirkadiální rytmus neboli vnitřní biologické hodiny, které řídí cyklus spánku a bdění. Studie opravdu ukazují, že lidé, kteří tráví více času na denním světle, hlavně ráno, usínají večer rychleji, spí déle a mají celkově kvalitnější spánek. Ranní světlo totiž potlačí tvorbu melatoninu, hormonu spánku, a naopak signalizuje tělu, že je den. Večer se pak rytmus snadněji překlopí do modu spánku. Takže se jděte ven projít na slunce, nebo si dejte třeba kafe na terase. I těch 15-30 minut ranního světla za den může výrazně pomoci vašemu nočnímu spánku. Já jsem Miloslav Šindelář a společně s Ola Ola se podíváme na to, jak optimalizovat naše prostředí pro lepší spánek, protože je to strašně důležitý a zásadní pro celkový zdravý životní styl. Dalším důležitým faktorem je také teplota. Teplota a spánek. Proč je teplo nepřítel hlubokého spánku? Pojďme se na to podívat. Určitě to znáte. Převalujete se, je vám horko, odkopete peřinu. Za 5 minut je vám ale zima, tak se přikryjete, jen abyste za chvíli zase se probudili celý spocení. Vaše tělo pravděpodobně zápasí s termoregulací, místo toho, aby klidně regenerovalo. Aby mohl mozek upadnout do hlubokého spánku, musí vnitřní teplota těla klesnout zhruba o 1 stupeň Celsia. Vyšší teplota jádra těla potom brání dosažení hlubokých fází spánku. Příčinou je často velká večeře, která rozproudí trávení, zahřeje organismus, což jde přímo proti přirozenému nočnímu ochlazování těla. Podobně teplá ložnice, řekněme kolem 22 stupňů a více, narušuje termoregulaci a tělo pak nedokáže dosáhnout potřebného ochlazení. Jaký je důsledek? Srdce musí úsilovně pumpovat krev do pokožky, aby ji ochladilo, místo toho, aby v noci zpomalilo a odpočívalo. Rychlejší tep a povrchový mělký spánek pak způsobí, že i po 8 hodinách v posteli se probudíte vyčerpaní, jako byste celou noc běželi maraton. Jaké je řešení? Je to samozřejmě chladnější prostředí. Optimální teplota v ložnici je kolem 18 stupňů Celsia. Spánkoví experti opravdu doporučují udržovat v ložnici zhruba 15 až 20 stupňů pro ten nejkvalitnější spánek. V praxi to potom znamená vyvětrat, stáhnout topení nebo použít klimatizaci, zkrátka spát v chladu. Pomůže i třeba kvalitní madrace a ložní prádlo, které odvádí teplo a pot. Zároveň se zkuste vyhnout těžkým jídlům pozdě večer, dejte si večeři raději lehčí a pár hodin před spánkem, ať má tělo čas vychladnout po tom trávení. A teď 2 překvapivé lifehacky proti přehrátí se v noci. Za prvé je to teplá koupel nebo teplá sprcha před spánkem. Zní to paradoxně. Proč se ohřívat, když se přece chci schladit? Jenže věda říká, že teplá koupel 60-90 minut před spánkem vám opravdu potom pomůže lépe usnout. Horká voda totiž zapůsobí tak, že se pokožka prokrví, cévy se roztáhnou, čím se odvede teplo z jádra těla na povrch. Jakmile pak vylezete z vany do chladnějšího vzduchu v ložnici, tělesné teplo masivně sálá ven a vaše vnitřní teplota prudce klesne. Tento rychlý pokles teploty je pro mozek jeden z nejsilnějších biologických signálů, je čas spát. Studie pod vedením známého doktora Matthewa Walkera ukázaly, že umělé snížení tělesné teploty nejenže zkrátilo čas usínání, ale dokonce prohloubilo hluboký spánek o 10 až 20%. A ten druhý lifehack – teplé ponožky do každé ložnice. Možná jste slyšeli radu babiček, že s ledovýma nohama se špatně usíná. A měli pravdu. Studené nohy či ruce znamenají, že cévy jsou stažené a teplo z jádra těla se nemá jak odvádět pryč. Naopak zahřátí chodidel, například teplými ponožkami nebo nahřátou termolahví u nohou, rozšíří cévy a přebytečné teplo z tělesného jádra se tam přelije. Výsledek? Vnitřní teplota klesne a vám se bude lépe usínat. Výzkum potvrzuje, že lidé s chronicky studenýma nohama opravdu častěji trpí nespavostí z důvodu potíží s termoregulací. Zároveň, co vám také může pomoci, je hořčík, zároveň hlavně ten organický hořčík, jako je bisglycinát, z doplňků stravy nebo z té běžné pestré stravy, tak vám pomáhá ke klidnějšímu spánku. Ideálně ve formě toho dobře střebatelného organického hořčíku u lidí s jeho deficitem, protože pomáhá uvolňovat svaly, cévy, takže usnadňuje relaxaci těsně před spánkem. A pokud máte problém s jeho nedostatkem, tak se to může projevovat třeba křečemi nebo neklidem. Některé menší studie opravdu naznačují, že doplnění hořčíku zlepšuje usínání i kvalitu spánku a dokonce zmírňuje syndrom neklidných nohou. Zároveň nezapomínejte také ložnici dostatečně vyvětrat, protože
Cirkulace vzduchu a čerstvý vzduch také dokáže spánek výrazně podpořit a zlepšit. Pojďme se podívat na další důležitý faktor – fyzické uvolnění těla. Ležíte v posteli a myslíte si, že odpočíváte, ale vsadím se, že občas máte zatnutou čeli, stažené obočí, ramena uší nebo křečovitě svíráte peřinu. Tyto drobné svalové tenze, napětí, možná podvědomě, ale pro váš mozek představují potom poplach. Tělo tím potom vysílá signál, pozor, jsme ve stresu nebo ohrožení a mozek pak nepovolí plný přechod do toho spánku a máte problém s usnutím. Jaké je řešení? Vědomá relaxace svalů. Klíčem je naučit tělo vědomě přejít do režimu klidu. Existuje jedna osvědčená technika z armádního prostředí, takzvaná vojenská metoda usínání, vyvinutá za druhé světové války pro americké piloty. Ti museli usnout i v bojových podmínkách, třeba za zvuku střelby, takže se naučili uvolnit tělo na povel. Jak na to? Začněte tím, že úplně uvolníte obličejové svaly, povolte čelo, tváře, čelist i jazyk. Obličej je centrum výrazu stresu. Zkuste si všimnout, jak se při napětí zatínají zuby nebo jak potom svíráme obočí. Když vědomě uvolníte obličej, vyšlete mozku zprávu, že vše je v pořádku a můžeme potom vypnout ten poplach. Dále sklopte ramena, co nejníže od uší a položte volně ruce podél těla. Zhluboka se nadechněte a pomalu vydechněte. Jakoby s výdechem odplulo všechno napětí, co tam máte. Cítíte, jak s každým výdechem těžknou vaše končetiny, ruce, nohy. Nechte nohy i ruce stěžknout do madrace a představujte si, že celé tělo ochabuje a propadá se do postele. Tato progresivní svalová relaxace od hlavy až k patě, kombinovaná s hlubokým dýcháním, efektivně snižuje i podle studií fyzické napětí i tok myšlenek. Lékaři opravdu potvrzují, že podobné relaxační techniky zlepšují kvalitu i délku spánku. Nejsou to žádné šarlatanské triky, ale vědecky podložené postupy, například z kognitivně behaviorální terapie nespavosti. Pojďme se podívat ještě na jeden další rychlý trik pro reset toho těla. Pokud máte problém se vědomě uvolnit, zkuste paradoxně opak. Na 5 vteřin zatněte úplně všechny svaly v těle, pevně zavřete oči, zatněte zuby, sepněte pěsti, zatněte břicho, stehna, prostě vše a pak najednou povolte. Jakmile svaly naráz uvolníte, nervová soustava zažije okamžitý kontrast a přepne se do módu relaxace. Tuto metodu používali třeba i elitní vojáci z Navy Seals při výcviku spánku. Nejdřív tělo zcela napnete, potom uvolníte a sklidníte dech. Můžete to opakovat 2x až 3x a potom uvidíte, že budete ležet jako hadrová panenka. Tělo bude těžké a uvolněné, srdce se zpomalí, mozek získá kýžené biologické potvrzení toho, že je opravdu v bezpečí a že můžete konečně usnout. Třetím typem je takzvaný paradox spánku. Pojďme se podívat na to, jak usnout tím, že se paradoxně snažíte neusnout. Všichni to znáte, ležíte a zoufale si přejete konečně usnout, ale čím více snažíte, tím potom nemůžete spát. Hlavou se honí, už jsou 3 ráno, za 4 hodiny stávám, to nedávám a ten stres se opravdu utahuje. Tohle je začarovaný kruh, čím více chcete spát, tím více váš mozek proti spánku bojuje. Psychologové tomu říkají úzkost výkonu, v podstatě stres z toho, že musíte podat výkon, tedy usnout, a strach z toho, že selžete. Mozek si na to zvykne, že jakmile usínáte, uléháte, začne se nervovat a stresovat a připraví se na boj místo toho, aby byl mozek v klidu. To je mimochodem častý základ chronické nespavosti a začarovaný kruh, do kterého se nechcete dostat. Jaké je řešení? Zní to opravdu bláznivě, ale je to ten paradoxní záměr. A to, když nemusíte zabrat, přestaňte se tak snažit usnout. Místo toho zkuste pravý opak, snažte se naopak zůstat vzhůru. Tomuto přístupu se říká paradoxní záměr. Je to vědecky položená terapeutická metoda pro nespavost. Řekněte si, a ještě vydržím 5 minut dělí, nesmím usnout. Soustřeďte se na to, abyste zůstali vzhůru. Možná pocítíte pokušení zavřít oči, ale zůstaňte tomu odolní a bojujte se spánkem. Co se potom stane? Odstraníte tím tlak na výkon a obvykle vám to pomůže lépe usnout. Dokonce i odborné spánkové kliniky tuto metodu doporučují v rámci kognitivně behaviorální terapie. Například Americká akademie spánkové medicíny ji uznává jako účinnou součást léčby nespavosti. Je však důležité dodržet nějaké podmínky. Tahle metoda funguje nejlépe, když jste v prostředí, které je příznivé pro ten spánek, to znamená, je tam tma, klid, máte pohodlí a když jste už opravdu unavení. Takže pojďme se podívat na závěr a pojďme si to celé shrnout. Pevně věřím, že těchto pár tipů vám pomůže opravdu lépe spát. Pamatujte si, že spánková hygiena je soubor malých návyků, které dohromady ale dělají opravdu velké rozdíly. Začněte už ráno správně nastaveným biorytmem, to znamená slunce do očí, večer dopřejte tělu chlad a tmu,
Uklidněte svaly i mysl a nebojte se využít i přírodní pomocníky. Všechny zmíněné rady jsou podložené vědou, od termoregulace i přes relaxační techniky až po ty paradoxní triky s vaší psychikou a patří k nejčastějším doporučením, které řeší problémy, jež lidé se spánkem mívají. Vyzkoušejte i tedy v praxi, dejte nám vědět, jak to fungovalo a uvidíte, že se ráno nebudete cítit jako po boji, ale budete se cítit skutečně odpočatí. Takže dobrou noc, já jsem Miloslav Šindelář a toto edukační video vám přináší olaola.cz, první český e-shop, který zjednodušuje cestu k vitalitě a zdravému životnímu stylu. Díky moc všem za sledování.